Zpátky k českému nároďáku, který tady skončil poslední ve skupině Ligy národů, té elitní skupině. A je to tedy, dá se říct, neúspěch pro Jaroslava Šilhavého a tím větším neúspěchem je asi nepostup na mistrovství světa do Kataru. Takže pokud budeme říkat, že jsou dva neúspěchy za sebou, ale je to rok a čtvrt po velkém úspěchu, po té, co Jaroslav Šilhavý postoupil mezi 8 nejlepších týmů Evropy v rámci Eura. Zapomínáme příliš rychle na ty úspěchy, nebo ta debata, jestli Šilhavý ano, nebo ne, je relevantní podle tebe? Ne, tak je relevantní z jednoho prostý důvodu, protože vlastně to angažmá je kontinuální, probíhá neustále. To znamená to, že uděláte úspěch, je jednoznačně krásný a zaslouží to ocenění a myslím si, že se ho Jaroslav Šilhavý a ten tým celkově dočkal, ale to přece neznamená, že už před tebou nic dál není. To znamená, když toto skončilo a myslím si, že i patřičně se to ocenilo, myslím to euro a čtvrtfinále, tak nastala nová etapa. Nastalo prostě tak, teď se pojďme kvalifikovat na mistrovství světa, co českému fotbalu extrémně chybí a od rozpadu federace jsme tam byli jednou jedinkrát v roce 2006 v Německu. A je to nejdelší čekání v historii strašně českého dlouhý. Československého fotbalu. Myslím si, že pro všechny z nás je to hrozně dlouhý. Máš Ligu národů a máš zase vytyčený jiný cíl, pojďme se udržet v lize A a ani vlastně k jednomu splnění nedošlo. Tak pak si myslím, že debata o tom, jestli trenéra ponechat nebo ne, je relevantní, byť nemusím být nutně zastáncem toho odvolávat. Ale relevantní je. To zase jakási neodvolatelnost tady, myslím, nefunguje a ani není ustavená. Miloši, tvůj názor? No, to je těžký, protože mě je trenér Šilhavý sympatický. Ano. Z druhé strany, ano, jako fanda jsem byl zklamaný, když jsme odjížděli ze San Galenu. Ty jsi tam vlastně byl. Ano, ano. A jsi tam jel oslavit nesestu. Ano. Ne, on se tam jel najest. Ne, já byl oslavit nesestu, udržení v elitní skupině. A samozřejmě, že nás to mrzelo, protože tam jedeš s tím, že i ta cesta zpátky je veselější potom. Teď to říkám opět takový ty jako fandovský střípky, ale jako samozřejmě za úspěch to považovat nemůžeme. Nicméně já teda bych ještě dal panu Šilhavýmu šanci, byť třeba, já vím, jsem četl diskuze a spoustu fandů, jako je čas střídat a tak dále, ale byl tam úspěch, teď jsou tam nějaký neúspěchy. Pro mě jako ta Liga národů není až tak, jak bych to řekl, ne důležitá, ale prostě není to pro mě ten pilíř. Pro mě pilíř je mistrovství Evropy a teda bohužel mistrovství světa, kam jsme se nedostali. Takže já bych ještě šanci dal a pokud by to nedopadlo, tak potom je asi ta diskuze, kdo třeba by ho měl vystřídat už jako možná na místě. A mimochodem, jak ses tam najedl teda? No to bída. Jo? No bída. Proto jsem tam nejel, že jo? Ne, no bída. Jako drahý nebo... Ne, představ si, že ti na stadionu dají do jednoho pitlíku tvrdou housku a do druhého pitlíku ti dají klobásu bez ničeho. Mm-hmm. Ostravskou. A poper se s tím. Jo. Jako, to musíš sám poskládat. Jako, jo. Přesně tak. Z hlediska gastra žádný hit. To říkám na rovinu. A když už se teda spekulovalo o určitých jménech, jakoby nástupcích Jaroslava Šilhavého, ať už teď nebo někdy v budoucnu, tak se zmiňuje Jindřich Trpišovský, Martin Svědík, Ivan Hašek, pořád se tohle jméno objevuje, anebo zahraniční varianta. Ne, to nechci vůbec slyšet. Proč to nechceš slyšet? Nechci slyšet, já chci mít český trenéry, sorry. Já jsem v tomhle možná divnej, ale já si myslím, že máme tak šikovný borce, sedí tady někteří mezi nama, že prostě... Takže to je pátá varianta. Já nevím, jestli to pátá, ale tak má úspěchy, dostal se s klukama, bacha, to není lehký tyhle kluky trénovat. Já mám 16-letýho kluka a vím, jak se i 19-letý dneska přemýšlí, to není sranda, dneska je ta doba trošku jiná, ty kluci mají víc zamotaný hlavy i díky manažerům a některým věcem už berou i dobrý peníze. Tohle, co dokázal Janda, tak my to jenom tak jako dobře se potom zmiňujeme, ale není to sranda. A myslím si, že máme prostě dobrý trenéry a já, nezlobte se na mě, prostě v našem rybníku českým bych měl rád naše trenéry a možná i kluky, který právě v té éře, já nevím, když skončili druzí na mistrovství Evropy a chcou trénovat a chcou se tomu fotbalu věnovat, jdou od těch rodin ty víkendy, furt jsou někde po fotbale, sotva venčí psa chudák, tak prostě se k tomu chcou věnovat a já nevím, myslím si, že vždycky jsme byli chytrý národ a máme i chytrý lidi a trenéry. Ano. To si myslím já. Honzo, venčíš psa? Jak tleská. To je poprvé, vole, co mě tleskáš, co se známe. Ne, my jsme pejskaři, takže... Mluvil dobře. Bavíme hodně o pejskách, já mám někdo čtyřměsíční štěně, takže to mi dělá velkou radost a jenom se chci vrátit k tomu, k té diskuzi o trenérově. Já si myslím, že Jarda
člověk na správném místě. Samozřejmě my chceme výsledky, to bylo vždycky, ale když si to vezmete zpětně, je tam nějaká změna herního stylu. Prakticky s těma týmama, až možná na zápas doma s Portugalcema, tak prostě to mužstvo mělo tvář a netáhli jsme úplně vždycky za nějaký kratší konec. Vždycky jsme tam měli nějaký klíčový momenty, které bohužel se nám nepovedly, ale ta připravenost toho týmu i v baráži byla jako nadstandardní a možná zapomínáme na to, že vlastně do baráže jsme šli velice oslabený a dneska máme, řekněme, nějaký 3-4 topový hráče nebo v topových klubech. A když prostě ty hráče nemáte, tak samozřejmě to mužstvo oslabený je. A myslím si, že asi na druhou stranu se ukázali hráči, kteří mají velkou perspektivu a můžou i v tom dalším období v nároďáku říct dost důležitý slovo. A myslím si, že celý realizační týmáčka dělá skvělou práci a myslím si, že i přesto, že teda jsme vypadli z skupiny, tak ty zážitky, které jsme měli s těma mužstvama, jsou pro ty hráče velice, velice důležitý do budoucna. Je to obrovská zkušenost a věřím, že je proměníme nejenom v postup na mistrovství Evropy, ale následně potom na mistrovství světa. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.